Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dnešní video bude vlastně schovka. Nevím, jestli to budu stříhat nebo se stříhat, to video bude. Ještě pádně schovku všichni znáte, prostě jedna se nekouká, Pikola je tady a druhá se schová. Tak a teď můžeme jít hledat Tajnu. Tajna už se předem schovala. Pak ono to docela dlouho trvá, než se někdo schová. Tak. Where are you, huh? A může se i zapikávat, proto chodím hodně okolo té Pikoly. Ale to jsem neměla říkat. No mě to je No. Asi to video bude stříhaný nejspíš. Je to jenom taková kravina, už je večer nějak. A nemáme žádný úkoly nebo jako... Když tak... Ale to je jedno. A tak jsem řekla, že to jako tak natočím. A nesmíme opustit vlastně areál tohohle Modlandu, jak jsou ty hradby. Co se o toho kina tak tam může. Cože? Já tě prostě slyším strašně zasekanou. No, že? To bude rozpoznávací challenge. Řekni jedno slovo třeba dvakrát za sebou. Můžem. Co? Nic. A co ti rozumím? Tajno, ty svině. Tak se to, tak pikej. O, teď jdu na řadu, jo. Tak, tady napiká. A já se půjdu někam schovat. Řekl, šetříš na Jo. Já šetřím, už jste si mohli... Na Andala! Že šetřím na Andala, ano. Na takovýho hnědočernýho šetřím. Plečovýho, no. A chybí mi už jenom dvě soboty, nebo 200 srdce. Žádný kódy už nemám. Už jsem je jako všechny zkoušela použít. Ale jí... Lidi, to nejde. Některý mi jdou, některý ne, takže to je jedno, prostě musím počkat. No a Tajno, už můžeš. Jo, jdu. Máš někdo? Vidím, ty jsi byla za svým koněm. Viděla jsem tvoje zelené... Viděla jsem tvoje zelené jméno. No, dobrý, pikej. To je škoda, fajn. Tak jo. Takže... Takže tak. Jinak dávala jsem si kód, kterým jsem dostala vlastně tady tu bundu. Hezkou. Nebo svetřík, jak chcete. A nejspíš teďkom budu používat hodně tak ten outfit. Já když si tady dám to, tak používám takhle tu helmu, protože ta se tam docela i k tomu hodí. Takže tady to bude můj oblíbený outfit, protože jako možná i takhle by to šlo. Můžu. Tak já vám to potom dokecám. Sleduju. Bambi? Tajna, where are you, huh? Tajna! Deset dvacet, jsi za svým koněm. Tahle byla, jste si nešli. Ale vypikala jsem se, takže... No, prostě se střídáme. Tahni. Tajno. Tahni od mých dveří. Hej, ne, já ti nemávám, hej. Ty. Tahni, sem.
Hej, kde seš? No, ty už tam tykáš. Tak dámy a pánové, budeme se schovat na těžké místo. Já si tady vypnu takhle headku. Ať se to líbí takhle. A schováme se na velice tajné místečko. Teď vám popíšu, kde jsme. Kdyby jsme byli takhle tady, tak to by asi nebylo dobré, protože to bychom mohli, no, prostě dámy a pánové, počkáme třeba tady. Jo, jo, tak můžeš. No to z... Říkám ti, že tě vidím! Určitě mě vidíš tady, no. Určitě. A čím jsi? Ty jsi moc se tady, no. Teda... To se vete, jo. Tak jo. No, za Natálu. Fuj. No, běž. Jo. Jsem se rychle nadechla. Je, nakoupila jsem si tady ty hezký čatičky. Ale ty jsou docela starý, ty jsou z Valentína. Pardon, že jsem nic z Valentína nenatočila, ale... Prostě jsem tam nenatočila. No hate me, please. Můžeš. Jo. Mm-hmm. To už. Kde jsem moc tajná? Můžeš. Jaj, já ti dostanu tajno. No tak můžeš. Já. Hoči. Ale to zlá. A šamalácha. Šamalácha. Šamparinka šaká. Kde se noc tajná? Pálu. Hej, no tak dělej. Ale nestoj furt tu typy, kolej, to je nuda. Ty u ní furt stojíš. No dovol. Já se s tím otočit. A kdo chce jít na párty, ať napíše do chatu slovo já. A ať čeká u studny. Má stejný jako já. Jméno, lol. Seru na tebe. Můžu? Ne. To jsem nechtěla. Jinak další věc, co jsem chtěla... Jo, 10-20 tady. Ale nebyla jsi pikuli, ty jsi to řekla, když jsi byla tady a to není pikala. Počkej, když jsi byla tady. Prostě pikej. O, pojď. Ono už je ráno. Já myslím, ne, není tak... Večer. Počkej, ona je jedna ráno. Pojďme na tu oblohu, tyjo. No, už nebudeme hrát na schopu, pojďme se projet. No, tak fajn. Já tam mám brdě, já se ne v oblička. Jo jo, ale já dám jenom koni napít a vyhřebelcu a kopy tam učistím a na jídlo kašlu, protože jídlo je velice drahé. Já mám 30 na ty, jo. Já jich mám jenom 6.